Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze Hry Kingdom Two Crowns a DLC Deadlands. Nastává noc. Ne, peníze, drahoce, ne, peníze, ne, penízky. Co s vámi budu dělat, penízky? Upgradeu tohle. Počkej, upgradeujete zdi? Neupgradeuješ, jo? No to je jedno, počkáme, ještě uvidíme. Pro jistotu. Tady nejspíš bude taky útok. Nebo nebude útok. Měli jsme... A my jsme měli ten. Nedávej mi to, vole, když to nemá... A měl, okej, útok. Okej. To je dobrý. A tady? Přišli jak pozdě, tyjo. Ježiš, tady jich je zase. Okej. Ale hoši jsou docela ostrostřelci, ty bláhu. Tyvole, easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy. Je to tam. Je to tam, je to upgradeováno, je to krásné, je to nádherné, je to fajn, fajnový. A... hej, po tobě jsem prachy nechtěl, jo? Vrať to tam zpátky. Okamžitě to tam vrať zpátky, ti říkám. Hoši, vy máte nějaké peníze? No něco málo, to bude stačit tohle. Hej, díky. Díky kámo, počkej, já se najím. A půjdeme doleva, vybudovat hradby. Hradby vlevo. Já vlastně nevím ještě kde je to molo, že jo? To bychom taky mohli nějak začít řešit. Řešit. Aspoň vědět kde je, že? Levá strana zdá se být možná lepší o něco. Tady vypadá, že jo, buď je to jenom hrobeček, anebo tam opravdu bude... Nebo tam opravdu bude to? Zeď. Tak. Pokácet, postavit, jdeme. Všechno tady je potřeba vykácet. Celý les pokácejte. A zdi postavte. Ne, to ne, tohle, ježišmarja, to by nebyl dobrý útok. Prší jen celé je. Tak, dostavte to, hoši. A ještě tohle postavte. A tady postavte i tohle. Ježíš, ale tu zeď prvé, ne? Proč jdete hnedka? Tohle je pitomý trochu, jako. Jak oni přestanou stavět to a jdou stavět tamto zase. Se mi nelíbí. Naverbujeme dva borce. Vy máte peněz normálně, kde to berete, to nevím. Každopádně já vám děkuji, pánové. Přidáme to bankéři, uložíme to i s úrokem. Nebo spíš dostaneme úrok za to, že to uložíme. Díky, díky. Postav tu zeď. Hezký, opevněte, vylepšete. Tady, tady normálně, tady bude to. Tady bude zeď, tady je farma, ok, tady je další zeď. Tady je věž, nebo ne? Ne, ok. Jo, já nevím, jestli ještě něco šetřím drahokami, nebo ne. To ještě uvidíme. Dobrá, dneska to necháme bejt asi už tady na téhle straně. A my budeme, já se budu muset teda, hele, pojď sem. Nikam nechoď, vole, já tě znám, já znám tyhle typy, vole. Tyhle hermický typy normálně. Oni vylezou za hradby a nechají se zabít. Nechají se unést. Já vás moc dobře znám, vy šmejdi. Mám zase moc peněz, já potřebujeme otevřít tu schránku uložnou na ty drahokamy, abych to tam mohl schovat, páč toho máme moc a zabírá to místo v měšci. Tak co? Útočí na nás. Útočí samozřejmě jak jinak. Wow, to je zástup. To je jako solidní zástup tohle, no. Až se mi to jako nelíbí, kolik jich začíná jako tady na nás útočit.
Až to je docela jako nebezpečný. Což o to, my to máme nějak opevněný, to je docela dobrý asi, ale... Hele, dětku, už slez. Co to je, jaký bimbam? Jaký bimbam? Co to je za bimbam? Tady tohle se ještě pokácejte, tak. Ha, už je tady, výbordelně. Na. Necháme si tři? Možná. Okej. Okay. Necháme si tři zatím. Lidi naverbujeme, počkej, pojedeme doprava, naverbujeme lidi. Tohle můžeme kácet? Nemůžeme, co? Možná až pokácíme tam ten. Tak, hele, tady jsou... Ein, zwei? Tyjo, tady jsme se jenom otočili a už se do nás zakoukal ten jelen. Tenhle jako cože? Co? Kdo? Já? Ok, no tak já jdu s váma. Tady to bude pitomý normálně, tady já nevím, jak se opevníme, tady kde jsou zdi, kde jsou věže, nevím. Nevím, nemám nejmenší tušení. Tady je zeď. Ale musíme nechat rozšířit se tu trávu, že jo? To je potřeba. Tady je další zeď. Ale já tady radši zatím nechám lovná políčka. To bude lepší. Zatím nechat tady. Tady postavíme takhle tu věž. A... Hele, dětku, slez už. Ze mě. Bych docela rád, kdyby si ze mě slezl, jo? By to bylo fajn. Tak. Ty máš něco? Ej, toho máš. Uh-oh. Ah! Utíkejte! Jej dá se zabít. Počkejte. Máme já vůbec, mají tyhle ty joudové? Mají, okej. Okay. Já musím mít uložit prachy. Je bankéř ještě to? Naživ? Venku? Zhůru? Na. Možná ještě tady máš. Tak. Kdyby ti to nebral ten stavař, bylo by to lepší. Protože my dostaneme nějaký další prachy. A teďka odkaď na nás půjde ta vlna? To bude... Ajajaj. Ježišmarja, vlna, to znamená lítající šmejdi, to znamená oh no, to znamená vobr. Okay, dude. Jdu naverbovat ty lučišníky, ještě dva. Chtěl možná upgradeovat tu zeď, co? Teda tu věž na balistu, ale to je otázka, jako ze který strany na nás zautočej. A já nemám ani katapult. Vole, my nejsme rozšířený. Jo. To bude možná konec tohle. Stavaři, utíkej! Co tam, co se belháš? Potřebujeme každého schopného i neschopného lučišníka. Tato strana se jeví lehce slabší. Jo, lítající šmejdi. Jo, OK. Oh no. Oh. Tak ježíš, on neutíká. Co to je za šmejda? Oh no. Jap. Wow. Jíí. Tak ty krása, co to bylo tohle. Ty fogo, OK. To nebylo vůbec hezký. Kde jsou ty lidi? Ty fole. No tak to bylo masakrózní. Jsme přežili tak, hele. Já už jsem skutečně myslel, že je konec.
Potřebujeme stavaře. Lučišníky. Co mi to tady teďka? Tohle mi postaví, to já nechci, ty vole. To mi nestav. To já nepotřebuju. Vem si mince. Nechceš víc už? OK. Tak, to jsme přišli o rytíře, to je docela nemilé. Co rád dělat? Mám ještě nějaký volný lidi? Nevím, myslím si jistý. A jo, jsem teďka bez peněz. Víc peněz nemáme? Fakt ne, jo. OK. Jako máme v bance peníze, jo, asi. Hej, to sem. Můžeme takhle jako uložit peníze, ale... Potřebujeme lidi naverbovat, to nestihneme teďka. Kdyby mohl být klid relativně. Kde je ta další zeď tady? To je docela daleko, co? Pak to tady úplně vykácíme. Půjdeme naverbovat lidi. Vykácet, naverbovat lidi. To já bych... Já nevím fakt, co to je za toho hermita. A proč ještě na mě sedí, ty vole? Jindy slezou během chvilky. A teď prostě tady na mě... Zdrží jako klíště normálně. Zdrží jako klíště. Dobrá. Zdí můžeme upgradeovat ještě taky, to je další věc. To by teoreticky taky šlo, můžeme zatím tu věž zkusit upgradeovat. Já nevím, jestli má smysl to zkusit upgradeovat na tu balistu, jestli to je ten balista, hermit, anebo... Nebo se na to vykašlat, pač... stejně ta věž nebude bojovat, že jo, protože se rozšíříme dál. Takže... Ale za pokus by to stálo, tyjo. Za pokus by to stálo. Možná, jestli upgradeujeme zdi, nebo... Tyjo, já když se posunu dál o kus, zase se zdma, tak přijdu o políčka, že jo. Přijdu o plochu. Přijdu o lovná území. Ne. Slez země, ty vobludo, je jedna stará, plesnivá, vypelichaná. No hurá. No, mám vždycky v noci, když jedu za hradby, tak sleze, že jo. Tak, dál, víc toho nemůžeme. Tak jedeme doleva ještě. Zkusíme, tyjo, zkusíme naverbovat nějakého toho, když já si nepamatuju, kde je kdo, kde je kdo. Tady bude ještěr. Asi. To bude brouk. Ne, ještěrka. Tepero sombrero. Pojď sem. OK. To nemá moc velký dostřel. Můžu přes to projet? Projet? Vypadá, že jo. On bude pomalej. Ježíš, on je pomalej. To bude nezvyk. To nikam nedojedu. Oh, no. On je dobrý na obranu, ale na boj. Teda, no, na, jako na obranu a na boj, že jo, ale jako na nějaký rychlý si tady přesuny. To je marné. Hele, vraťte mi ten jeden zlaťák, hoši. Já viděl, hele, já vás viděl. Hej! Vy mu nechci vrátit, tyhle. Tarchan. Sežehdu vás svojí mocnou ještěrkou. tak. A uvidíme, no, při té obraně, jak to bude fungovat, jako... Chtěl to vyzkoušet teďka při té vlně, to by bylo dobrý. A ten je za dva, OK. Brouk je za dva. Já nevím, mám rád to brouka, ty mám. Možná vyzkoušíme chvilku ještěrku. Vyzkoušíme chvilku ještěrku, aby se vlk nažral. Tím myslím některé komentující, kteří furt doporučují ještěrku.
A pak přepneme na, na brouka. A nebo zpátky na jelena. Tak, pokáceno. Dík. A vy vypadněte odsaď. Hele, tady je věž. Okej. Okay. Tady je farma, tady je zeď. No to je, proč nemůže být ta farma tady? Proč nemůže být ta farma tady? Proč? Proč? Co? Co žere ještěrka? Normálně trávu? Zíve? Nebo co dělá? Dívala. Jsi zívne a frčí dál. To já jsem myslel, že střílí dál, tyjo. OK, tak nic. Dobrá. Tak jo. Akorát to bude zajímavý, že... Ne! OK. Ne, peníze, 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 peníze. Dobrý, to zvládnou tam. A... Co tady? Jo, ještěrko. No, jako není to... Ty kráso. No, není to nejrychlejší. OK, ale... Tak. Tak, hele, tak. Dobrá, tady máme obrovský... Hele, já stavím zeď tady, potřebujeme nějaký katapulty nebo nějaký nesmysly. Tady už se rozšiřujeme dál, to je jedna věc. Druhá věc je pokácet i tohle. Jasný. Tak, kácíme. Ty mám chuť si vždycky zívnout, když ho vidím. Tak. Šup. Další. To by nám mohl dát už katapult, nebo kopíníky, nebo něco takového, ne? Upgrade udál. Ještě můžeme. Ty vole, to jsou ostrostřelci. Kurňa. Ale nic tady není. No proto. Ne. Aha, kopínk. Výborně. Ein, zwei. Tak. Výborně. Tak ještěrko. Jako odpočívá, nebo vyhřívá, nebo chladí se, nebo co, nebo? Já nevím, co dělá. A tady bude katapult. Yes. Nice, tady je tohle, tady je všechno, a tady je co? Tady není nic, tady je prázdno. To je jedna z mála věcí, která je taková vždycky úplně na palici. To náhodný rozhazování těch budov, jako... Hej, počkej, ono zmizela ta budova s těma kopíníkama, já jsem tam měl utracený 4 zlaťáky, si děláte srandu, to zmizelo? A kopíníky nemám? Ne. No jo, ty vole, OK. Tak to jako, to si, oho. To je moc, to jste přehnali. Nemám kopínky, OK, dobrý, je tady jeden. Ty vole, je tady jeden. Cool. Tady ta věž se bude moc postavit. Očkej, to nestavte, oni už jdou, už se bude zavírat krám. Už půjdeme domů, už půjdeme spinkat, no, nepůjdeme spinkat, ale půjdeme vraždit. OK.
Už se jde na obranu. Ty kopitníci, já jsem nevěděl, oni jsou vlastně docela dobrý taky proti těm skákajícím šmejdům, že jo? Co přeskakují ty hradby. Tak když máte dva ty kopitníky, tak vlastně jeden míří jakoby skrz ty hradby, no před hradby, a jeden míří nahoru. Žbluňk, ok. Taková náhrada za ty... Náhrada za... ty zápalné sudy. Ja. Jenže... Hej, tady spadlo to kopí. Ono spadlo, ono vypadlo z toho krámu. To je dobrý, dobrá, to je dobrý. Já potřebuji jenom lidi, ale teda v tom případě, který nemám. Musíme do prava. Jo, musíme se vyhrát tady. Vyhraj se. Ne, nevyhraje se. Pojdeme stavět, tady jsme to teda... Tady už jsme se nějak jako rozšířili. Tady je teda další. Ty vole, co to je? Proč se neodpočne? Bych se musel podívat do nějaký Wikipedie nebo do něčeho takového, abych zjistil, jak on čerpá energii. Okay. Může se žehnout? Nemůže, ok. My jsme měli zvěřinu pečenou, tak nic. Ne, škoda. Ale je teda extrémně pomalej, což mi absolutně nevyhovuje, upřímně. Jako je účinnej, sakra účinnej na obranu, teda jako to, to jo. To o tom žádná, hele. To se nehádám. Ale je pomalej jak veš. Tak, upravujte, stavte, budujte. Kam šel ten stavař, kde je? Tak, co? Zmizel? On zmizel, on se vypařil, ten stavař. Ten tady byl a najednou tady není. Já jsem ho zastavil, on je schovaný tady za tím plotem normálně někde. On se tam zastavil. Ach jo. Hoši, s váma jsou furt nějaký problémy tady, když ty máš peněz, kde jsi to vzal? Jsi to někde ukradl, ne? Přiznej se. Tak. Naberte to, já to musím jít uložit do banky, hoši. Než mi bude spát tenhle ten. No a měli bychom mít vylepšit to železo, že jo, taky. To by rozhodně asi stálo za to. No, to by nebylo marný vůbec. Víte, to vzal to kopí. Máme kaťapult. Vzal kopí. A jo, půjdeme na to železo doleva. To bude, ta ryba tady. To bude dobrý. A verbujeme lidi vlevo. Potřebuji lidi, abychom mohli dát rytíře, abychom mohli začít útočit, ale na ten útok spíš potřebuji asi se dostat jako ideálně nějak blíž, že jo? Rozšířit se ještě trochu, abychom se dostali blíž, aby ta družina nešla tak dlouho. To pak ono, než to zničí, tak se to spojí ještě s tím útokem, ještě na mě zautočí během toho mýho útoku a to je... Hele, jo, ty jsi vlevo, jo, ono to je vlastně, na který straně ho verbuju, tak on bude, no, okej. Okay. Užijte si to. Užijte si to. Tak. Ideál, tady to bylo jednoduchý, to tady jsem možná neměl být, jsem měl být možná vpravo.
Protože tam není katapult. Aha. Je tam vůbec vylepšená zeď? Jo, ale katapult se by tady neudělal ještě. Dobrá, musíme upgradeovat zeď. A možná se tu vytvoří ten katapult místo těch kopíníků. OK, tady uděláme tuhle zeď, protože těch peněz máme tolik. To je na palici. Ale stejně máme moc peněz, OK, OK, to je moc. Pojď s financí, bankéři, pojď ke mně. Vem si něco. Tak. Dobrá. Hele. Plán máme, to je jasný. Epizoda dlouhá. Čas skončit. Tak jsme přežili normálně naši smrt dneska. V tomhle dílu. Tak to bude... Snad už to bude jenom lepší. Třetí díl konec, ne? No, uvidíme. Každopádně, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.